Čus, já jsem Švrinka a dneska tady je Švrinka zase dalšího Venmakycraftu 2.0 smaky. Čusík. Dneska tady máme třetí díl, je to, ano, vlastně, jo, je to třetí díl, že jo? Jo, v podstatě, no, jo, no, v podstatě, jo. V podstatě, ano, či i ne, jako. Dneska bychom měli konečně teda nějak jako pokračovat dál, protože minulé u Maky v díle, pokud jste ho neviděli, máte ho když tak na Maky kanále, nebo když tak nahoře v kartě, pokud na to nezapomenu, tak jsme postavili tamhle toho týpka, který nám tady bude spravovat nějaký, jakoby, věci, na nějaký blueprinty začátečnický a podobně. Vlastně teoreticky můžeme se k němu rovnou podívat do obchodu, a já nevím, proč se mi to teďko tady neotvírá. Hej, kámo. Jo, aha. Nějak to buglo. Jo, hele, tady v shopu vidíte, můžeme koupit právě nějaký 3 začátečnický blueprinty. Máme tady shipment box, ten jsme taky kupovali. A pak tady jsou prostě nějaký prostě blbůstky na začátek, který jako teďko v tuto chvíli asi jako nepoužijem. Tak či tak, v tuto chvíli už máme momentálně teďko skoro léto. Můžete si všimnout, že nahoře bylo máme, že máme 29. den v jaře. Takže to znamená, že za pár dní by mělo být léto a tím pádem bychom si mohli již brzy kupovat nějaký semena z léta, nebo který rostou jenom v létě, takže na to jsem celkem zhravej, co se nám tam ukáže, ale nejdřív musíme samozřejmě dneska koupit i ten General Store, aby jsme vůbec mohli dneska něco dělat. Takže to dneska uděláme, já jsem mega celkem zhravej, co se tady dneska dál bude dít. Vlastně já jsem se koukal Maky do té knížečky s těma úkolama a oni nám tam píšou, že vlastně teda ano, máme teda postavit ten General Store, máme potom postavit Animal Ranch, Poultry Farm, což je teda farma s těma, s slepicema. Mm-hmm. A pak je naším úkolem teda, že máme získat teda krávy, ovečky, slepice a to je takový jako nějaký největší jako úkol teďko momentálně. Takže no, hlavně pro nás bude nejdůležitější asi teda dneska jako získat právě ten General Store, aby jsme teda dneska mohli vůbec jakoby nějak, jak to říct, získávat nějaký ty semena. Maky mi teďko vyhodila už konečně dřevo, takže vlastně ve finále se můžeme vrhnout a to jsi říkal, nějak jsem to měl i zabugovaný. Mám už teda konečně dřevo, mám u sebe kompletně všechno, takže bychom měli být ready na to, aby jsme teda koupili právě General Store, ale než se o to vrhnem, pokud se vám lidi bude videjko líbit, budeme mega moc rádi, když hodíte like. Mrkněte se ještě tak ke mně dolů na Instagram, budu za to moc rád, když mi hodíte follow. A samozřejmě se mrkněte na náš merch, který máte když tak v popisku videjka. A samozřejmě jsou tam teďko letní slevy, tak si to nenechte ujít. My se to už konečně vrhneme, Maky, já jdu koupit teda General Store, ještě mám furt stále čas, takže to dobrý. Hele, General Store. Mám to koupený. Skvělý. A já teda nechci nic říkat, já jsem teda očekával, že to bude teda menší budova. Já jsem si totiž vůbec nepamatoval, jak teda ta budova byla velká a ono to je mega velký. To jsme řetím. No, kam to teď mám položit? No, já bych chtěla furt na to stejné místo. A jakým směrem bys to chtěla? Chceš jako vstup odsud? Nebo chceš vstup takhle? Asi klidně vstup, jak teďka stojíš. Ok, a nebo víš ty co, hele, polož si to ty, protože já už to vidím, že já bych to podělal a ty bys si nakonec říkala, že... to je fakt velký. No právě, ty bys si nakonec říkala, že Venduka, jak se tady zase položil. To je prostě strašně blbý, jak nevíš, kolik místa je vzadu, ježiš, tam to prase, asi ho zazdím. Ne, chudák prase, počká, jdu zabít. Juliv už jde stavět. Julife, rychle radši no, skácej to dřevo, protože potom je úplně zbytečný, jako pro něj, že jo. Jinak lidi, přidali jsme si samozřejmě do modpacku právě takový to rychlý kácení dřeva, takže v tu chvíli teda Makina může skácet všechno dřevo jenom jakoby jedním kliknutím. Pohledem. Ano, pohledem. Makina koukne jenom na to dřevo a už se to skácí samo o sobě. Tak či tak, teďko v tu chvíli teda musíme chvilku počkat, než mu teda tohletou celou stavbu teda nějak postaví, takže mezi tím asi můžeme jakoby chvilku čekat, nebo můžeme něco prodat. Já bych jenom... spíš něco koupila. No, ale co, když tady nemáme ten obchod? Jaha, já myslím, že i u něj můžeme kupovat něco. Právě, že ne, no, to je ten největší problém. Takže maximálně tady máme, počkej, můžeme prodávat třeba i iron ingoty a takhle? Zkus to, nevím. Mám jich u sebe 7, takže můžu to jako zkusit, můžu tam hodit, ne, nemůžem. Tak to je docela napěst. Ale co vím, že můžeme prodávat, tak je, že můžeme prodávat ten, když má chleba. Tady u něj je to vždycky napsáno, this can be sold at the shipment box. Takže chleba můžem, wheat taky můžem, baked potato bohužel ne, jablíčko taky můžeme. Tak počkej, tak jabka mám prodat nějaký.
Jo, klidně. Tak třeba 10 jablek, vůbec jako ty jablka teďko v tu chvíli asi jako nepotřebujeme, hodím tam teda 10 jablek, ať se to teda prodá a vlastně v tu chvíli aspoň mi to teda vydělá nějaký peníze a no. Musíme jenom čekat. No Maky teda ne, že ne, ty jabka vůbec nevydělávají, jo, mě to přidalo 100. Takže prostě za jedno jabko 10 coinů, jo. To je fakt jako dost na pěst, no. Oni ani moc ne ty maliny a borůvky, ale zase myslím si, že až to rozroste, tak když jich bude hodně, tak to bude v cajku. Jasně, no. Tak určitě potom, jak bude mít nějaký jako special věci právě z toho General Store, tak určitě to bude vydělávat daleko, daleko víc, no. Tak či tak, než nám ale Juliv to tady postaví, vidíte sami, že on už staví teda jako přízemí konečně, tak já jsem se teda Maky rozhodl, že půjdu asi teda dolů kopat a... No, máš uhlí? Já jsem nevěděl, že seš tady. Takový to, já jsem se rozhodl sám, protože budu teda něco kopat a jenom Makina tady už dávno kope. Dobře, no. Já jsem na rovni 11, počkej, tak to nechci. To už jsme tak hluboko, jo. Bych ani vůbec třeba jako neřekl. No nicméně, my jsme teda s Makinou už teda vůbec jako nekopali tady v té sérii, takže právě aspoň se teda někam jako dostanem. Jinak koukám, že když půjdeme tímhle tím směrem rovně, tak možná najdeme nějakou nějakou lávu, nebo něco tam je, jo. Takže já se rychle k tomu zkusím dostat. Klidně můžeš, já zatím tady udělám jako klasicky takovou tu naší bejsku, jak jsem na ní zvyklá si dělat. Dobře, udělej si bejsku. Hele, Maky, jsem evidentně na tom místě, kde bych teda měl být, kdyby teda něco mělo právě být. A slyším tady v blízkosti nějakýho skeletona, jenom nevím, kde to teda jako je přímo, ale slyším ho tady někde. Jak kdyby byl někde nade mnou, ale nade mnou nic není, což je úplně totálně takový depresivní. Depresivní. Tak mi chceš říct, že ještě pode mnou, nebo jak to mám jako chápat, já nevím. Upřímně, ani bych se nedivila. Já, mám to. Skvělý. Maky. Je, skeleton, to je on, jak jsem tě tady viděl předtím, čau kámo. Je, Iron Sword se mi levelu na level 2, super. A mám tady nějakou novou houbičku, zajímavý. Nechceš jít přímo za mnou? Asi ne. Že jako mám to tady objevovat jako sám, jo, mi chci říct. Klidně můžeš. Já jsem jako myslel, že fakt jakože přijdeš. Ne. No nicméně, já tady teda mám lávu, takže já to tady jdu trošičku proskoumat, jestli třeba náhodou z čista jasna nebudou nějaké diamanty. Koukám, že tamhle iron, to je super. O, něco červeného je tady, nějaký jako červený orečko, na to se podívám. Ale je tady hlavně uhlí, Maky, takže beru uhlí. Skvělý. A dokonce tady, co to je safír ore? Safír jsem taky našla. Biomes jsou plenty, super, nice. Tak jo, to je paráda. Ježiš, tady mám creepera, pane. Pane, běžte pryč. Ale nekouká na mě. Počkej, co je? Jo, už nemám hunger zase, ježiši. A, mám uhlí. Uhlí, potřebuju torčky. Pane creeper, jeden hit. Ještě druhý hit, potřebuju ještě víc hitů. On uhořel, je to dobrý. On uhořel. Tady máme redstone, tak to je... ne, další creeper. Ty krásu, mám, jsem spadl do lávy, úžasný. Ježiš, vás tady je. Kousek ode mne. No, pod tebou podle mě ne, nebo někde tak. Zpravo ode mě, tě slyším jakože i jako na mapě tě vidím. Jo. Teďka kdyby to bylo přibylo nade mnou. Dobře, je to, ne, nejsem nad tebou. Nejseš, ale bylo to mega blízko. Nic, já jsem si udělal konečně teda torčky, takže aspoň teda takhle můžu stejně takhle rozsvítit, díky bohu. A co tady teda máme? Mám tady teda redstone, ten samozřejmě vezmu, nikdy nevíš, kdy se to bude hodit. Možná se to dá i prodat, ale těžko říct. Myslím si, že se spíš jako asi to nepůjde. Myslím, že tady budeme moc prodávat, já už si to taky nepamatuju, že jo, ale jenom ty... Jídlo, jako no. Ale tak nevadí, že jo, jako i tak, jako když tak se to třeba určitě bude hodit, třeba ten safír jsem zase dostal další. Těch safírů tady nějak hodně, ne? Tady mám další safír. Tak to je dobře, ne? Jo, já jsem rád, já nevím, jestli to tak jako skvělý, že třeba já nevím, budu mít potom možnost si udělat nějaký safírový ty věci na kopání třeba. Ale jo, vlastně my je budeme muset pak používat právě, pak jak tam budeme pak do budoucna stavit takovýho toho týpka, co nám vlastně bude i kopat, tak myslím, že jo, od ní budeme mít takový ten hammer nebo něco takovýho, ne? Já už si to vůbec nepamatuju, právě nevím. Tak či tak, našel jsem tady další lokaci s bazaltem. Nebo to je Abyssal Stone. Neříkám, že to je Abyss. Počkej, tak to je, a zatím je hned creeper. Já si ze mě legraci, těch creeperů je tady nějak hodně, ne? Je to takhle, to je jako takováhle
puklina, zajímavý. No to je všechno. Dobře, takže úžasný. No, takže ve finále vůbec nic tam nebylo. Nevadí, já si tady užívám svoje hezké kopání, klidu, bez žádných monster, že... Úžasný. Já jsem našel teda ale Monster Spawner. Tak mám hlavně ty věci, pokud máš místo. Jo, mám místo. Akorát teda ty zombíky musím teďko povraždit, no. Maky, na tohle budeme muset jít asi oba, protože teda ne, že ne, docela dost se jich tam teda spavnuje. A já teda už mám minimum hápek, mám dvě hápka kvůli těm podělaným creeperům a hlavně nemám žádný jídlo. Takže já teda půjdu asi nejspíš nahoru. A vydáme se spolu. Okej, já bych stejně asi šla pomalu, stejně nahoru kvůli tomu, že se půjdeme podívat, jak na tom je ten týpek. Já si myslím, že už by to měl mít postavený. Jo, Vendo, má to postavený. O, super, v tom případě teda za chviličku já za tebou zajdu, já jen teda si tady samozřejmě ještě teda sbírám nějaký jídlo, protože já měl úplně totálně černou obrazovku, protože on už jako nic neviděl, jak máte prostě to, že jste hladový. Ukáž, je to úplně komplet hotové. Jo, získala jsem. Okurku! Super! Dobrý den! Takže je tady ta Jenny a Johan, ne Johan, ale Johan. A dole by měl být taky někdo, ne? Nebo co tam ne, máš? Je tady cukr. My vážně můžeme žrát i máslo? Nevidíš. To je fajn, neříkám, ale no. Normálně bych asi jako jen tak jako máslo samotný asi nejedl, že? Ne. No teda nahoře teda, nebo dole teda vůbec nic není. A co teda ten Jenny, to je Jenny, jasně. Mají otevření od 9 do 17, takže v tuto chvíli teda máme teda zavřeno. Nicméně dostal jsem si toho taky okurku. A ten týpek teda se se mnou ani nebaví. Tak dík no, kámo. Nahoře jsem jim teda ukradl ten chleba s melounem, takže děkuji taky. A nahoře ještě mají Candice, která je nějaká, nevím, nějaká holka tady. Nějak mě nezajímá. Jinak už mám rozdělený, která strana bude tvoje a která moje. Jo takhle, že každý to bude dělat si sám, jo? Jo. Ty zmetku. Dobře, takže teda je to opci, že jo, jestli to dobře chápu. Jo, vždycky tři. Okej, není problém, takhle si to tady teda taky teda nějak jako by udělám, musíme se o to teda každý starat. Tak a opci, jo, tři, raz, dva, tři, jasně, takhle, ještě a ještě. Tak, mám to taky. Ještě samozřejmě zalejem, a teda to zalejvání teda samozřejmě hrozně ubírá toho hangru, že jo? Mhm. Což je opět taky hrozně napěst. No a tohleto teda ale jsou ty ještě, ne? Tohleto jsou ještě jarní semínka, nebo ne? Aha, okurka už ne. Jako těžko říct, no uvidíme. V realitě už moc ne. Chápu. Hele, já jdu ležet, já si jdu lehnout a mrknem teda na to... Už máme léto. Krás. Prosím. No, já mám taky blbý maky dojem, jo. Sakra. Je to zničený. Já jsem si tohoto přesně myslel. Takže jdeme to zase dát pryč. Právě tady to je takhle dělaný, že teda okurka je prostě jarní, takže bohužel s tím nic jako neuděláme. Ale můžeme si teda koupit teda samozřejmě nějaký nový. Koukám, že mám nějakou, vážně si jsem dal jako dekoraci právě nějaký jako obědí v fulzovkách do vody. Počkáme asi teda na tu 9. hodinu, nakoupíme teda semínka a konečně co tady teda budeme mít, ne? Jo. Jinak v tom taskbooku si teda můžeme samozřejmě zaškrtnout to, že teda jsme postavili teda General Store, což je super. Nic jiného teda momentálně zaškrtávat asi teda nemůžem, předpokládám, ale co je to tady? Build Blacksmith, to nic. Make an Achievement Stand for the Achievement Book. Okej, to ani nevím, kam, nebo jak tohoto vykraftit. A tyjo, je to tady docela jako dost těch questů, no to ještě bude docela zajímavý do budoucna. Já bych se držel hlavně toho, aby jsme teda samozřejmě ještě postavili potom teda nějakou tu zvířecí farmu, slepičí farmu, a potom se teda uvidí, co vlastně všechno dál vlastně tady budeme dělat. Maky, máme 9 hodin, takže můžeme jít momentálně teda si jít pokecat tady s těma dvouma. A něco si koupit. Týpek odešel, úplně totálně někam se spavnul, nevím, někam odešel. Nicméně, můžeme mít cibuli, můžeme mít rajčata, můžeme mít kukuřici, můžeme mít gras, ok, trávu prostě. Tady máme ještě teda samozřejmě obilí, máme tady industrial herb seedy, to je, ok, na to potřebujeme level 12, to ani nevím, jako kde se berem. Wow, ale těch věcí, co si tady můžeme koupit, je to docela dost. Ještě teda koukám, nějaký deco bench, jasně. Já už to teda moc nepamatuju, co všechno jsme tady tehdy mohli kupovat, ale wow, je to opravdu hodně. Beru si rajčata.
Dobře, tak Maki bude mít teda rajčata a já se teď nejsem jistý, ty rajčata jsou možná nejvýhodnější, že jo? A vůbec si to nepamatuju. Já právě teď nevím, my jsme rajčata teda rostou 10 dní, a cibule roste 8 dní. Tak já nevím, já možná taky vezmu taky rajčata. Hlavně já toho moc koupit ani nemůžu, já mám 320 Kč, Maki, nekoupíš mi něco? Ne. Ale já jsem kupoval ten barák. Tak jedny semínka ti koupím. No ty mě akorát stačí, já potřebuji, mám, počkej, tak mám cibuli dvakrát a teď potřebuji, tak mi koup ještě jednu cibuli. A kde ta holka je? Je tady. Jednu cibuli chceš, jo? Jo. Ale co z toho vytěžíš, je moje. Ne. Opovaž se, nic takovýho. Počkej, vlastně si jsem dávala tři, jo, že jo? Raz, dva, tři. A cože, ještě jedno potřebuji. A vždyť jsem ti koupila. No. Ještě jedno. Ne, smůla. Je, takže já jsem investoval do baráku a ty jako nic, jo? Příště kupuju já barák. To nevím. Tak či tak, Maki, jdeme dolů, pojďme se tam teda mrknout teda do toho, do té kejvky. Budu potřebovat pár tvojí pomoc. Víš to, že ty vždycky ukradeš všechno jídlo z čestky a jako nic tam nenecháš? Já ho mám právě sebou. No super, ale víš to, že ho nepotřebuješ všechno. No právě, že potřebuješ mít co nejvíc jídla, no to aby jo, si... ale nemusíš mít všechno. Já nemám to nic, Mašku. Já ti ho dám tady dole. Já ti nebudu pomáhat. Já ti ho dám dole. Já ti nebudu pomáhat, Mara, co to je za cestu? No, taková divočina, hele, pojď sem, tady máme teda pozor, Děbura, jo, radši bejt tebou tak, aby se neřeklo, pozor, Creeper, dobrý. Creeper mrtvej, my musíme jít teďko tady tudy, tady další Creeper, koukám. Dobrý, mrtvej, super, jen tak. Já no jsem čekala, když začne vybouchávat. Ne. Když půjdeme tady tím směrem, tak tady je právě ta mob farma, jo? Takže začít... A chceš ji tam nechat? No já bych jí hlavně osvětlil, jo? No. Hle, šup, dobrý. Já jsem se k ním předtím moc nedostal. Tak, a co tady máme? To se ti bude líbit, máš tady už čeličku. Jo. Jo, o, steel botičky, steel helma, no, mana steel ingoty nějaký. Pozor, zezadu. Jsem tě zachránil, vidíš, za to bys mi měla koupit cibuli. Ne. Ty jo, jako je těch zombíků tady docela dost, oni to vypadá, že evidentně, je, yeah, villager zombík. Vypadá to na to, že asi nejspíš se docela jako jich hodně přetvořil tam. Tak já jsem, že tady pod tebou chodila, takže to je jasný, že se to přetvořilo. Nebo že no jasně, to Ember. Ember. No, takže to tady pomalu a jistě můžeme teda trošičku jako nějak prozkoumat. Ještě já tady mám má zombie farmu. Maki, fakt rád je ten zombie farma. Ale chceš fialovou houbu? Asi ne, k čemu? Já nevím, jako měl jsem tady fialovou houbu, kterou jsem ještě nikdy v životě neviděl. Tak si vem. Tady je další ten Emberstone, takže jestli bys ho potom samozřejmě sebrala a já tady mám dokonce i gold, ten se jen tak nevidí, že jo? Ale teda se přiznám, že zatím žádný diamanty jsem tady teda nenašel. Keepet táně na pěst, že škoda, skoro už jsme tady mohli nějaký diamanty mít, místo tady je další safír, no to chceš. Do piči. Vážně jsi tam teďko skočila přímo mezi ně? Já tam neskočila, ano, to kouzla mi noha. A jo, dobrý, jasně, no. Takhle se taky rád vymlouvám, no. A další zombie. My se tady někde spavnujou. Jo, co to vypadlo? No to nevím, asi nic moc důležitý, jo. Jo, se spavnujou furt neustále u toho spavneru, vtf, když je to osvětlený. Tak to tím pádem nějak jenom zastav, ale označ ho, že to tam je. Já jsem to o to osvětlil úplně komplet už. Hele, máme tady CDčko, Maki, ty víš, co to znamená? Proto jsem ho nebrala. Ne. No, já to vidím asi jednoduše, vidím to asi na to teda, že vylezeme nahoru, podíváme se na naše krásné orné půdy, což s nima podle mě nic jako teďko novýho jako nebude, ale já teďko nevím, jestli jdu správně. Vidím to na to, že teda vylezeme teda nahoru a jo, uvidíme, jak nám to teda vyrostlo, i když teda my se musíme hlavně vyspat, že jo. No teda moc nám to teda jako nevyrostlo, ne, no, že ne? 10 dnů je 10 dnů. No, já mám 8. No, já mám 10. Takže budeme muset asi ještě trošku jako čekat, než to teda jako nějak jako tady uděláme. Tak či tak, ale no, aspoň jsme se zase posunuli trošičku dál, takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě lidi like. Příště teda budeme asi dělat konečně nějaký ty zvířátka, takže Maki bude ráda, viď? Jo. Nic, uvidíme se příště a zatím se mějte, čus. Čus.